Ahoj, mé jméno je Honza Ondruš, jsem redaktorem časopisu Fotbal netradičně a v tomto videu vám ukážu sedm zajímavostí o nové posile Manchester United Alexisi Sanchezovi. Jedním z důvodů, proč Alexis odešel z Arsenálu, bylo odmítnutí navýšení platů ze strany klubu. To je velký paradox, neboť Alexis vyrůstal v chudobě v českém městečku Tokopila. Dokonce sám přiznal, že do svých 15 let hrával na trénincích Boss a na zápasech nosil vypůjčené kopačky, nebo jeho rodina si tuto investici nemohla dovolit. Dokonce se mi podařilo v archivu vyškrabat tuto fotografii, kde je Alexis Focen před zápasem právě ve vypůjčených kopačkách. Zom v tomto ohledu přišel v jeho 15 letech, kdy mu starosta městečka to Tokopila daroval první kopačky, protože viděl Alexise hrát na ulici a věřil, že z toho kluka jednou něco bude. Jako mladý hrál Alexis v místním klubu jménem Arauko a netrvalo to dlouho a pomalu ale jistě se začal ukazovat svůj potenciál. Jednoho dne Alexis zrovna v den zápasu zaspal a na hřiště dorazil až v momentě, kdy jeho tým prohrával 1-0. Tehdejší trenér mládeže Alberto rozhodně nebyl zrovna nejšťastnější, jednak proto, že jeho tým prohrával a také proto, že jeho nejlepší hráč dorazil na zápas pozdě. Alexis mu však brzy vykouzl úsměv na tváři, neboť po příchodu na hřiště vstřelil v tomto zápase 8 gólů a dovedl tak tým z nedobře se vyvíjejícího zápasu k pohodlné výhře. První Alexisův mezinárodní turnaj za Chile bylo mistrovství světa do 20 let v Kanadě v roce 2007, na kterém shodou okolností tehdy skvělý český výběr získal stříbrné medaile. Celý turnaj vyhráli Argentinci, které k triumfu dotáhl se 6 góly nejlepší střelec turnaje Aguiero ale sympatické Chile s nadějnými hráči jako je právě Alexis, Isla nebo Vidal obsadilo pěkné třetí místo. Sám Sanchez jim k tomu pomohl jedním gólem a stejným počtem asistencí. Vidal byl dokonce o gól lepší. Po tomto turnaji si navíc Alexis se všimlo italské Udine, které ho za 3 miliony eur odkoupilo. První dva roky však Udine svému nákupu nevěřilo a poslalo ho na no hostování nejprve do čilského klubu Colo Colo a následně do argentinského River Plate. Po návratu se Alexis konečně stal důležitým hráčem Udine, vypíchnout můžeme například zápas z února 2011 proti Palermu, ve kterém Udine zvítězilo 7-0 a Alexis, který odehrál pouze prvních 52 minut, střelil 4 góly a na jeden přihrál. Připomínám, za 52 minut. Po velmi vydařené sezóně 2010-11 se však začalo velmi hlasitě hovořit o přestupu a Alexis tak Itálii opouštěl z 20 góly po 95 zápasech a statusem hráče, který se může vypracovat v jednoho z nejlepších na světě. Po hlasitých spekulacích ho tak v roce 2011 za 26 milionů eur vykoupila Barcelona a začala nová kapitola v životě do té doby relativně chudého čilského chlapce. Ze začátku Alexis rozkvět brzdila zranění a vlastně ani postupem času se jeho pozice o moc nezlepšila. Přestože většinou nastupoval pod Pepem Guardiolou v základní sestavě, především v prvních dvou sezónách nebyl tak efektivní co se týče gólu a asistencí, jak se od něj čekalo. Statistiky si vylepšil až v poslední sezóně, kdy střelil úctyhodných 19 gólů v Lojze, přesto se však z noukambu stěhoval. Přestože se často hovoří o Alexisově angažmá v Katalánsku jako o neúspěšném, na s tím zcela souhlasit. Často ho brzdila zranění a klíčovým hráčem tehdejší Barcelony byl logicky Messi, ale i tak nastupoval čilský křídelník pravidelně v základní sestavě a prohru hru tehdejší Barcelony měl velký přínos. Španělsko navíc mohlo opouštět se styčenou hlavou i díky statistikám. Odehrál zde 88 zápasů, v nich vstřelil 39 gólů a připsal si 29 asistencí. A to rozhodně není špatná vizitka. Jen byl Alexis části logicky zastíněn Messim a nepomohly mu ani občasné ztráty balónu a neproměňování šancí. Přesto se však dá z mého pohledu jeho angažma v Barceloně označit za vydařené, neboť se dokázal prosadit do základní sestavy a s postupem času se zlepšoval i co se týče gólů a asistencí. Tři roky a deset dní po jeho přestupu do Barcelony ho za 42,5 milionů eur koupil Arsenal. Český křídelník měl doslova snový start do Premier League, když v prvních 21 zápasech vstřelil 13 gólů, statistiku doplnil sedmi asistencemi a Arzen Wenger dokonce prohlásil, že jestli nebude vyhlášen hráčem sezóny Premier League, tato anketa se může rovnou zrušit. Jenže pak se zadrhl nejen Alexis, ale i celý Arsenal a český reprezentant pak do konce sezóny vstřelil jen tři branky. Jeho nejlepší sezónou však nepochybně byla ta loňská, ve které za Gunners nastřílel 30 gólů, ale nestačilo to Arsenalu navíc než na páté místo v Premier League a osmi finále Ligy mistrů. Fanoušci mohli znovu oslavovat pouze zisk FA Cupu, díky čemuž byla prodloužena smlouva Arzenu Vengrovi. Alexis tak opouští Arzenal z 60 góly ve 122 zápasech a v Manchesteru ho dozajista vítají s otevřenou náručí a vírou, že právě Alexis bude zlomovým hráčem při budoucí cestě za titulem v nejvyšší anglické soutěži. Zároveň nezapomeň, že vyšlo lednové číslo online časopisu Fotbal netradičně, které je stále zdarma. Teď už se můžeš podívat na několik článků z aktuálního čísla, které si určitě nenechej ujít. Taktické analýzy nebo zajímavé blogy, které nikdy jinde nenajdeš. Zkrátka si narazil na časopis, díky kterému se na fotbal podíváš více dopodrobna. Ať už se jedná o články AC Milan, Barcelonu pod Valverdem, Loftus Czech, GC nebo ideální sestavy top 5 světových lig či naší domácí ligy za poslední měsíc. V neposlední řadě časopis si stačí stáhnout a můžeš si ho číst v mobilu, tabletu nebo notebooku, zkrátka, kde ti to bude příjemný.